Královéhradecký judista Pavel Petřikov mladší ukončil svoji dlouholetou sportovní kariéru. K tomuto rozhodnutí ho posunuli nejen zdravotní komplikace, ale také pandemický rok, kdy se dalo jen těžko trénovat a řada sportovních klání byla úplně zrušena nebo přesunutá. Já jsem o tom přemýšlel už trošku delší dobu, že skončím, ale chtěl jsem ten olympijský rok ještě dojet a pokusit se nějakým způsobem ještě kvalifikovat na olympijské hry. Bohužel ten rok byl takový, jaký byl, byly tam nějaké odsuny, k tomu zdravotní problémy a už jsem vlastně dozral do toho stádia, že už jsem nebyl schopný svým způsobem trénovat pořádně díl než 14 dní v kuse a pořád jsem se vracel dva kroky nazpátek a už si myslím, že už zral ten správný čas. S judem začínal Pavel Petřikov mladší v útlém dětství po vzoru svého otce Pavla Petřikova staršího. Za svoji kariéru má na svém kontě stovky zápasů na té nejvyšší reprezentační úrovni. Je dvojnásobným účastníkem olympijských her a mistrem Evropy do 23 let z roku 2008. Vlastně já jsem začal s judem někdy v 6-7 letech, dneska mi je 34, takže to mám nějakých 28 let, to je hrozný. A co se týče té reprezentační kariéry, tak to se dá říct, že poprvé, kdy jsem nastoupil za národní tým, což byl někdy v dorostencích, takže od nějakých 16 let, no, takže to je dalších 18 let a reprezentační kariéra určitě trvá. Jedna etapa končí a druhá začíná. Pavel Petřikov svoje mnohaleté zkušenosti zúročí v trenérské činnosti, takže kimono na hřebík rozhodně definitivně nevěší. Od 1. ledna jsem vlastně nastoupil na pozici asistenta juniorského národního týmu judistického a v Hradci a v Pardubicích se teďka rozjelo středisko mládeže, to vlastně od 15 do 23 let, tak to bych měl mít taky na starost, takže se dá říct, že u juda zůstanu a trošku v jiný roli. Přáním Pavla Petřikova mladšího do následujících měsíců je návrat do sportovního normálu. Pandemie koronaviru, která sport tvrdě zasáhla, totiž způsobila i u jeho svěřenců určitou sportovní demotivaci. A tak se těší, že se postupně v následujících měsících začne sportovní život pomalu vracet do starých kolejí.